příklady na opakování, cvičení čtyři, přečteme si zadání. Doplňte zápis tak, aby odpovídal obrázkům. Tak co je na obrázku? Vidím, že je zde, ano, kružnice. Je to pojmenováno malým písmenem a tady je nedoplněný zápis. Takže kružnice se nazývá K, má střed s a pozor, poloměr musím zapsat v milimetrech. Poloměr zjistím jedině pravítkem. Tak, přis, přiložím ke středu nulu a na kružnici je jednička, čili jeden centimetr, jenže já to mám zapsat v milimetrech. Jeden centimetr rovná se 10 milimetrů. Tohle by mělo být stoprocentně dobře, také je. Tak, jdeme dál. Tato kružnice se nazývá L, má střed T a jak je to s jejím poloměrem ke středu 0 a poloměr 1 cm 5 mm, ale já to mám zapsat pouze v milimetrech, takže to je 10,5, 15, 15 milimetrů tak. Druhá kružnice a třetí a víte co? Tuhle tu kružnici už zvládnete sami. Název střed a tady je poloměr. Víc vám nenapovím.